Ty tam mi pánové rychle jestli to tam. Dobrý, můžeme jít na to. Se připravím, jsem skočil. A tady mě i předtím zabili. Tak to zkusíme. Tady ten to sloušil. Prostě ty jsi to sloušil, pičo. Takhle, strike motherfucker. Pojď, tam je strike. Strike motherfucker, bitch. No. Ty jsi dementní, jo. Už po druhý! Tak musím fakt to dělat. O, easy. Já to nechci dělat. I know why you're here, Neo. I know why you hardly sleep. Why you live alone and why night after night you sit at your computer. You like him, don't you? You like watching him. We're gonna kill him. You understand that? Oh, já to tady slomím. Jo, to je ten nepřátel. O ty vole, kočka blbá. Jemu něco udělali, ne? O, králíček. It's the question that brought you here. What is the Matrix? We'll need a search running. Jo, už tu jsou ty hajslové. Si to pro mě. You're in danger. Nechoďte pro mě, vy hajslové. Rozumíte? Nebo vás zastřelím, ty vole. A jo, teď mi to nenapadlo. A jo, teď se musím skrýt. Já tam mám inklik, já to nemám česky. No tak to je teda. Jak mám jít? OK. A co se? Co? Jo, musím se stát. Jo. Musím to takhle počkat prostě. Tak, čekáme, běžme, vy si nás našimnete určitě. Co by se stalo, když jsem se A tady to. Ty pičo, nech mě smrde. Já si myslím, že by jsem se mohl nějak zachránit. To jste nevěděli. OK, víme, co by... OK, to přeskočíme. Pardon, ale už jsme to viděli. Jako já to už nechci vidět. Jo, už vím, musím se to stát sem. Tak, OK, mám tam prostě čekat. Už nebudu dělat hlouposti. Tady takovou načouhnu. Musíte mobil. Go to the end of the row and wait for my instruction. Stay as low as you can. Go now. Já to mám English. Co si děláš, piču? Vole, já to mám ale English, jak se to má to češtiny, ty vole? Piču, jsem myslel, že to bude lehký, ne? Zapásli mě.
Mission. Proto jsem si toto. I know why you're here, Neo. I know why you Ty vole, to jsme už viděli, pičo. Exactly as I say. The cubicle across from you is empty. Go now. Go now. Ty jsi debil, asi ne. Tap. Hide A against co dělám tapkem, to piči? Jo, aha, takhle se skryju. Čiže takhle se kryju. OK. Už se to stávám. when I tell you, go to the end of the row and wait for my instruction. Když Stay as zase, low as you can. já takhle zůstanu. To je fakt těžká. Co dělá tap? Tapkem se takhle skryju. Ale M O P. We've lost him. Compromise. Subject sighted. Mr. Anderson. Víš to, piče. Tyž to. 6 minut nahrávám. Jo, dobrý pičo. Já sám mám, je to blbej Matrix. I know why you're here. Remember, En najpe, is it, nevím co to je. Tu pečku. Chápeš, že já jsem tu nováček, ty vole. Pojď to sám. watch it, Neo. Fuk, já to nechci. Pečo, já to nerozumím tam, ty vole. No ty tam stojím, ty vole. Tam tak. Teď se tam kryju jako největší. When I tell you, Dobrý. go to the end of the row and wait for my instruction. Stay as low as you can. Go now. Parek, link, up. Follow the officer to the right. Máme ho pomalu, Hide behind that filing cabinet. pomalu. Máme ho pomalu. Sletov. We've lost him. To si děláš prdel. Ty jsi měl sletovat, ne? Nebo by jsem se měl jako opít? Nebo ojeba, nebo jako co? Pičo, jsem Neo tě to vypnu, pičo. Pardon, už to fakt přestávám. Já neumím English. Here, Neo. English. Ty vole. Nic. Mlčím. Mlč, tupá seš. Já už to umím, ty vole. Koukej, tady mám jít sem. Jo, když smáčkneš tab, tak se ukryješ jako bílý stín. Nikdo tam není, viď? When I tell you, go to the end of the row. Co mi nalazí? Instruction. Stay as low as you can. Teď nebudu toto mluvit. Jo, a teď to prostě udělám jako nic. Koukejte. Co se smačknu tam, aby jsem mohl. Teď víme, kam Follow the officer jsme. to the right. Wait. Hide behind that filing cabinet. Jo, takhle. Tady bychom se měli ukryt. Stále. Furt se tam máme ukryt, jako. Into the empty cubicle. Teď Across from you. jsme se měli podívat. Ne, pičo, ne. Wait here. Kut. Ty vok, já si musím mít
Stoj tady chuj. Běž to no. Follow the officer down the hall. Mám ho sletovat, ale potichu. Nesmím být takový přímo. Move against the cube wall. Peek around the corner. Then move Agenti. when you are clear. Já to nechápu. Kam? To si děláš piču, ty piču. Řekl jsem piču. Move along the wall to your left. A rychle. Slowly to the corner. Kam? Teď tu. Jako pán. Nothing. This Anderson guy's either slick or stupid. Probably locked himself in a room somewhere. Yeah. Dobrý. Koukám se na nahrávání. You gotta search these halls. Škod, dámy a pánové, fakt asi na to není Step around the corner. čeština. Close to the desk. There is an open file cabinet behind your desk. Ty debil. Hide there. To nejsem, paní, to nejsem. Have you seen Mr. Anderson? Anderson? No, I haven't. Ne, neviděla jsem ho, protože mi včera, nevím to, on přišel na návštěvu a pak odešel, nevím proč, ale neřekl mi. Outside. Get there. No mi nevidí, ne? No mi nevidí. Go now. Ty jsi debil. No, dolů běž. Dolů, pičo. Jak to mám udělat? Aby tady ten chuj šel dolů. Běž dolů, pičo. Pičo. Běž dolů. Vole. Tam. Ty vole. Pičovina, vole. Já už to tady vykončím video, už mi to nebaví. Tak zatím čus.